Ahoj lidi, tam jsou dalšího videa o vybavení do přírody. Já jsem si sem dneska vzal tenhle ten novej malej lihovej vařič, ne malej není. Je to lihovej vařič Stormcooker. Váží přes půl kila, je takhle velký, ale výhoda je, že vlastně součástí toho jsou dvě velký mísy a poklička. A závětří, který opravdu funguje a je stabilní. Určitě to není prostě pro lidi, kteří si chtějí jenom na lihovém vařiči uvařit vodu na instantní nudle nebo něco takového. Je to prostě vyloženě na vaření, že jo? Z jiného důvodu by to člověk netahal. Já už jsem na tom párkrát vařil. Přijde mi to dobrý, že to jako účel splní, ale má to teda samozřejmě svoje mouchy, které bych vám chtěl ukázat dneska. Udělám si oběd, vzal jsem si tady instantní lazaně, předpřipravený lazaně z Lidlu. Uvidím, jestli se mi to na tom bude připalovat a jestli to bude schopný je dostat do nějaký poživatelný podoby. Vlastně tady máme to závětří a ten vařič tam takhle pasuje. A výhoda je, že vlastně tam pasují i mý další dva různý vařiče, co mám doma. Takže pokud samozřejmě byste nebyli spokojeni s tímhletím, máte nějaký jiný, tak si myslím, že z největší pravděpodobností se do té díry vejde. Tak, pak je tady druhá část toho závětří. Ta se vlastně takhle zacvakne. Tak. Jako to víčko je vždycky dobrý mít na uhašení. Oni se víceméně všechny ty lehový vařiče dají nějakým způsobem alternativně uhasit, ale kovíčko je vždycky lepší samozřejmě. Tak. Teďka jsem dostal další nápad, oni si ty lazaně tam dají dát. Oni se tam dají dát vlastně rovnou v té vaničce. Takže možná, že bych udělal tohle. Ta vanička se nedotýká dna, takže by to mohlo sloužit jako, takže by to mohlo jako upéct ty lazaně. No, tak to jsem ani nedoufal. To by bylo hodně vychytané. Tak. Začal jsem to stopovat, ale je tak asi 2 minuty po tom, co jsem to začal stopovat, takže nečekám, že to jako zdaleka to nebude ještě. Tak jsem zvědavý, kolik spotřebuju lihu. Já jsem tam tak půlku toho vařiče. A ještě jsem si samozřejmě se sebou vzal nějaký další líh. Přijde mi, že tenhle ten vařič má prostě větší spotřebu než jiný. Jinak teda to závětří fakt funguje dobře. Má tyhle ty dírky jenom takhle na jedné straně, nebo ani ne na celé straně, prostě jenom tady v této části a nevím v těch brdech, kolik, jak hodně foukal vítr. No, nebyl to extrém, ale věřím tomu, že fakt při nějaký bouři, že i při nějaký bouři to bude vařit. Jo, pak je další věc, že prostě ten hliník se bude hodně ochlazovat tím větrem, ale nějaký problémy, teďka už to docela to, že ne. Jo, docela se to rozpálilo, už bych na tu ruku nepoložil teda. A další přednost vidím prostě ty mísy, že když nemáte ešusy nebo nemáte prostě nějaký větší nádoby a potřebujete větší nádoby, tak že tohle je takový set, který se vlastně složí do sebe. A jako máte všechno, co vlastně potřebujete na nějaké to větší vaření. No, jako chce to vymyslet ten systém braní té pokličky, ale dá se to takhle, jestli to nadzvedne. Uniká trochu sír, ale vidíte, že se to dělá. Tak jo, 18 minut. Vlastně jednou jsem tam teda doplnil líh. No, už to zvládne. Takže teoreticky opravdu za těch 20 minut to dokáže takhle upéct lazaně a vlastně i ze zhora to udělá kůrku, což mi přijde fakt dobrý a
asi teoreticky by se tam dal i pít nějaký chleba nebo něco takového, když by člověk, ale není to na to úplně určený, že jo, ale díky tomu, že vlastně ta vanička se tam jakoby zavěsila do prostoru mezi tu pokličku, vlastně ten spodek, tak to fakt jako funguje jako trouba nebo jako remoska. No, tady je to hodně horký. Takže jo, 22 minut. Jo, takže to vypadá, že tak na to jedno naplnění, protože já jsem tam měl půlku. Dvakrát jsem vařil na půlce toho lihu, půlce toho vařiče. Tak vařilo to 20 minut, přes 20 minut to hořelo. Jo, takže asi pravděpodobně prostě plnej líh, plný vařič lihu bude vařit těch 20 minut. Má dobrou chuť. Kotlo to je vychytaný, že se teda samozřejmě chytnout, jak si člověk zvolí. Ale možná, nevím, možná kdyby to bylo prostě řešení nějak ještě šikovnějc, tak ve spodu je to propečený dost. No, takže on ten výkon je fakt jako velký. Ten výkon je velký. A tu regulaci to postrádá, jo. Takže jo, takže závěr. Je to fakt na velký vaření, nebo není to na malý vaření. Jo? Není to prostě na uvaření si půl litru vody, to fakt nikomu nedoporučuju. Nebude nikdo vařit půl litru vody v těle těch velkých mísách, ta jedna je litr určitě, možná ta jedna je přes litr, ta druhá je přes litr a půl. Pánvička sama bude mít možná půl litru necelých. Není to na velký vaření, takže když by si tam někdo chtěl vařit něco malého nebo brát to na něco malého, jasný, nemusí brát ty mísy, žádný, využije to závětří, to je super, to už jsem zkoušel třeba s konvicí na vodu, ale není tam vyřešený, jako o co to tam opřít, jo. Malý průměr malého ešusu, malého hrnku, malý konve na vodu, tak prostě propadne, dotkne se přímo toho vařiče a potom se ten vařič se uhasí, jo. Takže to případně řešit nějakou další mřížkou nebo něčím, připravit si na to doma nějaký forichtuňk, ale i tak je to potom prostě velký, takže to postrádá smysl. Na malý vaření to není, na velký vaření to určitě je to funkční. Dvě teda nepříjemnosti, tak asi ta manipulace s tím, jo, možná kdyby tam každá ta mísa měla nějaké svoje skládací ucho, bylo by to lepší. Plus třeba klidně ještě tohle, jo, ale prostě nějaký skládací ucho. A ta regulace toho lihového vařiče, což si myslím, že se dá vyřešit buď výměnou toho vařiče, podle mě je to standardní velikost těch vařičů, průměr, a nebo si prostě na to doma udělat nějaký, nevím, asi, když se vystřihne kolečko plechu, nějakým, prostě se na to připlácne, tak ten vařič asi jako bude mít menší výkon, nevím, neskoušel jsem to. Jo, já si takhle čas od času asi na tom něco udělám. Když půjdu do přírody, budu chtít udělat nějaký větší jídlo, tak si to prostě vezmu. Mám velký batoh, takže jako místo nemusím řešit. Jestli si to vezmu na nějaký putování zaměřený vyloženě jako na trek, spíš asi ne. Jo, je to těžký a to místo to přece jenom zabírá. Tak jo, díky za shlídnutí a těším se do dalšího videa. Mějte se, ahoj.